Příjemný dobrý večer. My jsme se domluvili dneska, že budeme mluvit na hentky, protože se celý večer bude natáčet, tak abychom byli v záznamu. Jinak věřím, že bychom to umluvili. Vítám vás na dalším pokračování pravidelné talk show, která změnila název, který nebudu říkat, protože z DH v DH se stalo prostě talk show. A přechodně jsme tady v tom prostoru, než se zrekonstruuje sál divadla hudby příští rok. Já jsem strašně rád, že můžu dnešní večer přivítat prvního hosta sezóny, a to je polský novinář, spisovatel a reportér Mariusz Szczygiel. Mariuši, moc děkuju, že jste přijal pozvání. Dobrý večer. Já, když přišel dotaz, jestli bychom chtěli vás mít jako hosta, než chtěli mít naše stanovisko, než se vás zeptají, tak jsme řekli okamžitě ano. No, to správně udělali, aby mi neudělali naději zbytečnou. Přesně, protože jste věděl, do čeho jdete, že jo? A já jsem si hned vzpomněl na jeden e-mail, který jsem od vás dostal, protože před několika lety jsem vám psal, jestli byste nešel na rozhovor do Švandova divadla. A vy jste mi... A já jsem tam nebyl. Nebyl? No, vy jste mi odepsal. Ježiš, co jsem napsal? vy jste mi odepsal, že moc děkujete za pozvání, ale že ačkoliv to zní paradoxně a že jste vedl talk show v televizi a měl svůj vlastní pořad, takže formát talk show nemáte rád. A tak jsem strašně rád, že se nám podařilo vás sem dostat. A víte se, proč? No, já na to se chci právě zeptat. Já vám to vysvětlím, protože mě nikdo neřekl, že to bude nějaká talk show, a prostě Lucie Zakopalová z Polského institutu, která mě nalakala na tu, to se koná v Olomouci, Kongres polonistických studií, a ona mě nalakala a řekla, no aby se to nám vyplatilo, tak musíš nasledující den v Olomouci mít nějakou akce, nejspíš v nějaké literární kavárně nebo v knihkupectví. Já jsem do včerejška myslel, že já dneska jsem v knihkupectví a prostě budu jenom podepisovat knížky. No to je ten výsledek, že tady sedím na jevišti. No, ale jsem rád a vám potom řeknu, proč jsem rád. Tak to jsem zvědav, ale mě by zajímalo, proč nemáte rád ten formát? Proč nemáte rád talk show? No proto, jste už 6 let dělal a dělal svůj vlastní... Protože ten dotyčný, pořad. Ten host, nikdy nemůže říct všechno, co chce. Může. Protože ten moderátor ho prostě vždycky zastavuje. Nedaj Bože ten Kraus, nedaj Bože, on mě už několikrát pozval, jsem vždycky odmítal. Tak prostě on jde jenom o to, aby ten moderátor vynikl, aby byl vynikající, aby byl vtipný, a co říká ten host, je to lhostejný, je to prostě, je to fuk. Já vás zastavovat prostě nebudu. Tomu moderátoru, tak se to skloňuje, komu čemu moderátoru? Moderátoru nebo moderátorovi. Je to oboj. Oboj moderátoru je prostě kratší a lehčí. Tak tomu moderátoru ten host může být úplně ukraděný. No, mě nejste. Já tak vnímám. Mm-hmm. No doufám, že tak to bude. My jsme se před chvilkou, než jsme šli sem na jeviště, tak když jsem vám říkal, že tohle bude vaše židle, tak jste mi říkal, to jsem rád, protože když jsem moderoval ten svůj pořad, tak jsem seděl právě na téhle straně a z druhé strany bych to neuměl. Já mám úplně stejnou zkušenost, že když sedím na jiné straně, než jsem zvyklý, že to jde hůř. Jak si to vysvětlujete? Ale jde hůř všechno. Co se mluví, co se myslí, všechno je horší, když to není ta pravá strana. Tak moja pravá strana je ta levá strana. No a i píši v Polsku, že jsem levičák, ano. Ale já nevím, je to asi otázka zvyku, nebo
U mě možná, že jsem se trošku přivazal k takové ideji, že z levé strany vypadám trošku inteligentnější než z pravé. Ale opravdu, podívejte se. No, prostě, když se neusmívám, tak prosím mě tutaj nerozesmávat. Když se neusmívám, tak jsem tam takový trošku jemný, subtilní. Subtilní, o. A z té strany taky jsem trošku taky buran. Taky, no prostě taky vůbec ta inteligence není. Já to tak vnímám. No i možná to způsobí moje chování na jevišti a vůbec v životě. Protože už mám tak to, jsem tím ovlivněný. Možná i posedli, že vždycky, když vybírám sedadla v letadle, tak prostě já nikdy nevybírám z té levé strany, jenom z té pravé, abych já byl do toho publika z té levé. Chápu. Já tak o tom občas přemýšlím, že je to narcismus, je to prostě, to se jmenuje nemoc, které říkáme narcismus, ale když si uvědomuju, že já o tom přemýšlím, tak si říkám, že pokud o tom přemýšlím, tak to už je hypernarcismus. Když narcis přemýšlí o svém narcismu, tak to už je prostě, nevím, kam to míří. A překáží vám to v životě? Ne. No tak... Tak je to neškodná choroba v tom případě. Ne, překáží mi cigarety, překáží mi alkohol, překáží mi drogy, prostě to nepoužívám. No tak, jenom ten narcismus. Já jsem se koukal na pár... Ježíš, ano? Počkejte, omlouvám se, že vám skáču do řeči. Skákejte, vy můžete. Možná je to tím, teď mě napadlo, že když nekouží, nepije, nebere drogy, to je taky jistý druh narcismu. A víte proč? Protože on, tenhle narcis, chce být čistý. Chce, aby ten jeho narcistický organismus prostě byl nejlepší. Aby žil delší dobu než ostatní. Tak to je narcismus a egoismus. Že já nekouřím, nepiju a neberu drogy. Tak v tom případě já jsem opak narcisty. Jo. No, to znamená, že vy máte ty autodestrukční sklony. No, pojďte do mě. No, už se uklidní, už jsem se uklidnil. Ne. Já nechci, abyste se uklidnili, já chci, abyste mluvil. A já vám nebudu skákat do řeči zas tak moc jako Kraus. Já jsem se díval na pár dílů vaší talk show, kterou jste dělal 6 let. Jo, ježiš, to bylo minulé století. Já jsem to dělal amatérsky, to byste neměl vůbec... A mně se to líbilo. Dělal jste to z té levý strany. Upřímnou soustrast. Ale já jsem se tam všiml jedné věci, na kterou bych se... Je to na první pohled jakoby podružný, ale ono to mělo ten formát, jako mají ty late night shows ve státech, že jo? A tam je zvykem, že moderátor, a má to i Kraus, že moderátor sedí za stolem a je na stupínku, takže je výš. Ale vy jste měl vlastně tu dekoraci, ta byla úplně stejná, ale seděl jste na křesle stejně jako host. A víte proč? Protože a na stejné rovině. To nebyly hvězdy. Ten Kraus musí vždycky, Kraus, Jay Leno nebo David Letterman, no. Oni všichni musí ty hosty trošku tak potlačit, přitlačit. A já jsem... Občas jsem měl hvězdy, třeba Vondračková, Gott, Sofia Lorenová, Richard Chamberlain, ale to bylo jenom 5x za 6 let, opravdu. A Jiří Korn. Taky. A Natalie Oreiro jsem měl. To byl 6 hvězd za 6 let. A většinou, to byl vždycky takový prázdninový, ten s hvězdama, a většinou jsem měl prostě obyčejné lidi, kteří no, měli něco zajímavého říct, mohli něco zajímavého říct a nějaké tajemství svého života a prostě nějaký svůj problém vyjádřit. To byla trošku taková spověď, trošku mezi spovědí a psychoterapie, ale ten člověk
on nemohl cítit, že já jsem trošku, že já jsem někdo lepší. Mně, já pocházím z Pohoří Sudet, to městečko se jmenuje Złotoryja, i když jsem už tak moderoval rok, tak sousedka mé maminky, moje bývalá sousedka taky, moje rodiny, paní Zofia Andrzejczakowa, řekla, že já, že když jsou ona na to diva, tak já v talk show mluvím s lidma stejným způsobem jako před panelakem v Złotoryji ze sousedy. Že prostě to jako bych byl na jedné úrovni, na jedné lavičce. A to byl ten, prostě to byl ten styl. Já vůbec mám takový styl jako reporter taky, že já nejsem pan reporter, který přijíždí, teď už jsem v Polsku známý, nebo pan spisovatel, to vůbec u mě neexistuje. Jak když přijedu k někomu, k nějaké rodině, které musím vyspovídat, jako musím udělat rozhovor třeba u nich doma, projde hodina, já vůbec nekladu žádnou otázku. Třeba jsem v chodbě, jsem na chodbě, tak se ptám, odkud mají tak zajímavé kolo, a co to je za kolo a jaká to značka a jestli je tam jako rekonstruované nebo nový nebo něco. Pak jdu do salonu, do obyvaku a ptám se, Ježíš Maria, tolik kaktusů pěstujete a kolik je těch kaktusů? A paní domácí říká, že neví kolik. Já říkám, no tak máte dvě děti, tak vy jste nepočítali kaktusy? Tak já počítám ty kaktusy a už projde hodina a ten pan spisovatel na nic se ještě nezeptal, jenom tak si kecáme. A vždycky ta paní řekne, že uvařila nějakou polevku, třeba čočkovou, dáte si a vždycky si dám. A teď jsem u jedné výjimky, že pan, ten domácí, to se řekne, tak? Pan domů u nás se říká. Pan domácí. Pan domácí. Řekne, aby nebyl horší než ta manželka, řekne, prosím vás, a já pálím takovou skvělou slivovicu. Ochutnáte si? Vždycky si ochutnám, ačkoliv nedávám si alkohol. Ale v práci? Ano. V práci vždy, no, já to mám na to právo, protože já musím s těmi lidma mluvit. A u ty slivovici a u ty polevky, oni mi poskytují rozhovor a o tom nevědí. A to je ten můj základ. Tedy vždycky se chovám s lidmi, jako bych byl sestřenec, bratranec, kluk ze sousedství, jako se říká. No tak prostě nikdy nejsem ten pan novinář nebo pan spisovatel. To je ta moje metoda a možná to někdo si všimnul, když jsem moderoval tu talk show. Vy jste dostal cenu, která zní, a ten název se mně moc líbí, Křišťálové zrcadlo za odvahu klást otázky. Jo. V roce 96. Se strašně, no, já jsem to byla 90. léta, tak lidé nevěděli, jestli mají právo se na něco ptát, na něco ne. A já se vždycky ptám, no, jenomže s jistým způsobem. A já jsem chtěl navázat právě na tu cenu a zeptat se, co je to z vaší zkušenosti dobrá otázka. Aho. Dobrá otázka. Je to taková otázka, která neznervozní toho dotyčného, která předstírá, že není takhle otázka, co ve skutečnosti je. Prostě ten člověk myslí, že si tak, že on odpověděl na nějakou banální otázku a už neví, že odpovídá na něco seriózního. Já můžu dát příklad. No, jak to, já můžu dát příklad. On bude samozřejmě seriózní. Byl to rok 95, když jsem pozval do toho pořadu ženy, které prošly rakovinu a měli, už neměli prso, byli po amputaci. Nikdo to dřív neudělal. Talk show je ona, nebo on, nebo ono? To talk show, ta talk show. A, říkajme ta. Ta talk show byla o tom. Oprostě lidé říkali věci, které i občas neřekli soukromě. A jsem pozval čtyři dámy, které opravdu,
opravdu poprvé to zaznělo v televizi a one vyprávěly o tom 25 let nazad. A opravdu měli odvahu. Ten pořad byl trošku takový zázrak, ale jedna z těch dám, která byla nejstarší, řekla, že lékaři jí informovali, že ta operace samozřejmě to, ten nádor, ta amputace, to je nic moc, jenomže ona je ve věku, kde může jí poškodit, nějak něco udělat špatného, co se dává, když je operace? Narkoza. No to víme, že to často se říká, operace se podařila, pacient zemřel. No to je často tahle věc. A ona řekla, že napsala takový dopis na rozloučenou, takový poslední, možná poslední dopis v životě svém nejbližším. Co zajímá každého novináře a každého diváka před obrazovkou? Co? Co? No. Co napsala? Ano. Jo. Co bylo v tom dopise? Tak já bych nikdy se nezeptal, prosím vás, a co jste tam napsala? Já to neumím se tak zeptat. Já se zeptám na to, ale jiným způsobem. Prostě, pokud bych se zeptal tak přímo, tak to zní jako tak trošku bezohledný, tak jako byl neměl citu a jako byl ten typický novinář Blesku, který musí to všechno tak prostě tu tečku tam dát, tak tu pointu takovým prknem vždycky dobit. My to říkáme v Polsku, nie dobijaj puenty deską, co znamená, nemůžeš dobit ty pointy tím prknem. A já jsem se zeptal tak, vůbec jsem na tu paní se nedíval, a tak jako bych mluvil do sebe jenom. Já to přeložím do češtiny. Je to zajímavé, co člověk může napsat v takovým dopise na rozloučenou. A to jako bych se ptal sebe. V tom případě paní má možnost neodpovědět vůbec, já jí dávám to právo. Má možnost říct, člověk mohl by napsat a nemusí mluvit o sobě. Ale já jsem věděl, že ona řekne o sobě. A řekla. Říká, to, co jsem napsala já. Napsala jsem, tak jsem dlouho o tom promyšlela, jestli bych měla psat něco dlouhého, ale napsala jsem jenom jednu větu. Víte, když člověk stává, když už jsou ty takové extrémní okamžiky života, tak už tak za stolik věcí není důležitých. Já jsem napsala jenom jednu větu. Já to překládám. Všechny jsem vás velice milovala. Všetkých vás bardzo kochałam. To je polski. A všechno. A prostě mi to řekla a nebylo to na síli z mé strany. To je mezi jiné takový způsob ptání. A prostě to se mi vždycky podařilo. Občas taky já jsem dělal takovou ještě měl jsem metodu, že když někdo něco řekl a už jsem viděl, že nemá co říct, to já jsem opakoval tu poslední větu. Tak třeba nějaký pan říkal, a tak končilo tím, že manželka přivázala mě do radiátora a prostě hasila, jak se řekne, cigarety. Pálila. Ne, ona mu to hasila. Hasila cigarety o tvář. O tvář. A tak už milčel. A já jsem říkal, opravdu přivázala vás do radiátora? A to vždycky toho člověka nějak povzbudilo a on si asi řekl, že asi myslel, že já jsem řekl něco zajímavého. Tak řeknu víc. Prostě to taky v psychoterapii, psychoterapeuti, že prostě opakují
poslední větu nebo poslední slovo, ale občas už dospěl jsem k nějakému extrému, že někdo řekl něco banálního, třeba, no a tak maminka stavila tu sklenici na stůl. Říkám, maminka stavila sklenici na stůl? On říká, ano, a pak řekla, ty, tam... domyslíme si? Jo, tak a ještě, tak, aby jsme ukončili tu talk show, tak ještě vám řeknu, že pak jsem opakoval, to já jsem vymyslel vtip jako for, koluje for o mém způsobě moderování, jenomže já jsem ho vymyslel, ale to se tak občas stává. Nejlepší je prostě jako kontrolovat smích, kontrolovat smích na vlastné téma. Mm-hmm. Že jaká je nejinteligentnější otázka od Mariusze Szczygiela? Opravdu? Tak to říkáte? To byla ta nejinteligentnější, ale v tom je jistý smysl. Opravdu je. Protože ten člověk má takový pocit, že někdo ho poslouchá a ho nehodnotí, nesoudí, prostě žádným způsobem ne, jakože, jak se řekne česky, oceňa? Hodnotí, no. Jako, že prostě nehodnotím a jenom poslouchám. A neříkám mu, že a jo, no to jsi udělal, to jste udělala. No to ne, protože v tom případě já bych nějak říkal, že váš život není tak, jak já si přeju. A co mi je do toho života? Já prostě chci jenom vědět a pochopit. A když budete ho pořád opravovat, jako maminka dítě, tak nepochopíte. No. To je ta moje ideologie. S kým, už jsem se uklidnil. S kým, nebo při jakým tématu jste se dostal v rozhovoru, ať už to bylo v talk show, anebo při rozhovorech v rámci reportáží, tak s kým jste se dostal nejhlouběji? Toho bylo moc, tak já si myslím, že čtenáři čeští čtenáři se to dozvědí z knihy, která vyjde za týden, bude se jmenovat Není v České republice, přiložena paní Stachovou, Helenou Stachovou. Není, to je kniha o tom, co není v životě a jak máme žít, když něco někdo není. Je to život spousta lidí, kteří mi vypráví o tom, jak vedou život z není, jestli můžu tak říct, ale to taková licencia poetika, tak několik setkrát jsem se dostal jsem se hluboko, ale já vám řeknu, bo vždycky si spousta lidí si myslí, že když spisovatel, non-fiction spisovatel jako já, dělá ty rozhovory, nebo ty témata, to musí být nějaké velké téma. Ne. Mě vždycky povzbuzuje a opravdu i jako po profesionální stránce povzbuzuje mě vždycky, když něco se mi podaří chytit zajímavého, filozofického z úplně banální situace. Dám příklad. A opravdu vy umíte poslouchat mě jako ten Kraus. Já přijedu do toho Švandova divadla, pokud budete chtít. Výborně. Moje maminka si měla takovou zlomeninu, velice těžkou, a mamince je už 83, a s tatínkem jsme nemohli o ní pečovat, protože to nešlo. Nebyli jsme na to odborníci. A 2,5 měsíců byla v takovém ústavu, a to je takový ústav pro staré lidi, a ty lidi... Oni sami se rozdělili jako parter při zemi, říkali, že tam jsou logičtí a první patro
nelogičtí, jako logický lidé a nelogický. Nelogický to ti, kteří mají Alzheimerovou nemoc, nebo nějaké, no, ztratili paměť, nebo něco takového. A při zemi ti, kteří prostě mají jako jako správný mozek, ale nějakou poruchu toho pohybového aparatu. Jo. A maminka byla ta logická. Já tam jsem přijížděl každý den a jsem odcházel tak v 8 večer. Ale aby ty, mám říct, jak to se, já se pořád učím česky. Jak mám říct, je to správně, že to byli ty logický lidé nebo logičtí lidé? Logičtí. To jsem ten první krát řekl správně. Tak aby ty nelogičtí neutekli, tak tam vždycky musíte cinknout, zazvonit a otevírá nějaká zdravotní sestra a zamyká a vás... To nejde tak tam se pochybovat. Ale v 8 hodin večer už tam nebyla zdravotní sestra, jenom seděl takový pan vratný, takový starší muž a vždycky byl stejný. Já si říkám, no co on, jestli nemá rodinu, tak já jsem se zeptal, po třetí to bylo, já jsem se zeptal, prosím vás, nenudí vás ta práce, není to nudné? A on řekl takhle, já neumím počítat, prosím vás. A takovým hlasem. A už jsem viděl, že prostě, no, je to není takový, to není vrátný, který tam pracuje. A říká tak, tam mám svůj pokoj, tam mám dobré jídlo, ty sestřičky jsou hodné na mě, ale člověk musí plnit povinnost. Když neplní povinnost, tak život neexistuje. A já tak jsem už jsem se asi na nic nezeptal, jsem věděl, že on prostě měl nějakou mozkovou příhodu nebo něco a má jako omezený zásob slov, ale řekl, že když člověk netlačí žádná povinnost, když neplní povinnost, tak jakoby nežil, tak nežije. Tak já mám... A jak se řekne, kdo je ten, který plní povinnost? Je takové slovo, bo u nás je pełnić dyżur a on je dyżurny. On mi řekl, dyżurny jestem. Máte sloveso na to, když někdo plní povinnost, že je na službě? Služebník, ne. Služebník je někdo jiný. Ne. Myslím, no tak, ne. No, my máme to slovo, máme ten rzeczownik. Tak on řekl, že když je na službě, tak člověk musí být na službě, protože v jiném případě ten život neexistuje. Prostě on je mrtev. A to bylo zajímavé pro mě. Prostě ten člověk mi dal nějakou metaforu života, že život je jenom, když je služba a se plní tu povinnost, tu službu. No to bylo, pro mě to bylo tak jednoduché, ale to bylo opravdu přínosné. No, že v takové situaci někdo mi něco řekl, co pro něj je nejzajímavější, nejdůležitější. A on, je to zajímavé, že neměl ty slova, neměl ty pojity a ví, že má plnit službu. No má mít tu povinnost. Tak to, no to mě nějak ochromilo, ale to je tím, že já prostě nikdy se nechovám jako ten novinář. Prostě si mluvím s lidmi a to mě zajímá. No samozřejmě potom to píšu. No a to je ta moje profese. A to, tady ten příběh bude, nebo ten se ocitne v té knize, která vyjde příští týden? To já není? Si vzpomenu. On je asi ve knize, která už vyšla před rokem nebo před dvěma lety. Projekt Pravda, to se jmenuje. To vyšlo česky, Projekt Pravda. Já mám takový projekt, že každý týden se někoho ptám o jeho pravdu. Už jste se dneska ptal? Dneska jsem napsal pravdu a jsem poslal k gazetě Wyborcze, protože já to otisknu každý týden. Dneska jsem se neptal nikoho, ale prostě se ptám, k jaké pravdě nějaký člověk, kterého potkávám náhodou, dospěl k životní pravdě. Jde prostě občas o nějaký základ života nebo o nějakou myšlenku, která vznikla
vznikla jako z nějakých okolností životních a on si, ten člověk si ty myšlenky už drží. Tak to mě zajímá a vždycky píšu takový malý sloupek, dvě normostránky. O čem jste psal dneska? Nebo co jste dneska posílal? Dneska jsem poslal, byl jsem, je to těžký, ale je to těžký na vypravění, protože je velice literární. Ale já vám řeknu to, co jsem poslal minulý týden, můžu? Je to na vás. Řekla mi jedna paní, že kdysi byla ředitelka veliké banky a to bylo, ona prostě řídila oddělením hypotek. A velice dobře vydělávala a byla bohatá, ale učili ji a absolvovala nějakou školu v Kanadě nebo někde, učili ji, že nejdůležitější v bankovním oboru jsou lidské vztahy. A prostě no vztahy jako relace. A pak peníze. No a ona se toho držela. Ale přišla nějaká krize. Ona mi říkala, že byla nějaká krize v roce bankovní krize rok 2008 a bylo to 19. října a zavolali ji ze zahraničí. Jak se řekne prezes. Ona byla ředitelka a prezes banku. Předseda ty bankovní sítí a řekli, aby okamžitě zastavila všechny hypotéky, které klienty mají podepsat dneska, zítra, pozítří a tak dále. Má všechno zastavit. Jenomže ty na dneska a na zítra a na pozítří, to byl čtvrtek, to byla středa, čtvrtek, pátek, už byly připravené. A ona měla nějaký vztah s těmi lidmi už, no třeba měla. Říkala, no já jsem věděla, kolik oni mají peněz, že vůbec nemají, že třeba někdo půjčil si, aby měl, tehdy to byla doba, že každý, kdo chtěl koupit byt, musel mít ten, to se polsky řekne vklad vlastní, jako svou částku 20%, že někdo nemá tu částku, že prostě on taky půjčil si tu částku někde v jiné bance, nebo někdo má těhotnou ženu, nebo ta paní, která bere hypotéku, je těhotná, nebo zemřela jim maminka, no ona to všechno věděla a říkala si, já nemůžu to tím lidem říct. A bleskem jí, jako tak bleskově si myslela a řekla tomu předsede, řekla mu, tak seš takový moudrý, tak můžeš tady přijet a sám zrušíš ty hypotéky. A on řekl, to se polsky řekne, protože měli takový roztomilý vztah a řekli, no chyba ti na kopě do dupy, co znamená po česky jako, no já ty, rozumíte. Já ne. Ne. A ona zvolala všechny ředitele těch oddělení a řekla, dneska podepisujeme všechny hypotéky ze středy, čtvrtka a pátku, tak musíte to připravit. A to udělala. A oni to podepsali. A ona nasledující den dala vypověď. A už nikdy nepracovala v bance. A věděla, že nikdo nic jí nemůže udělat, protože to on jí jenom volal a v papírech nebyly tam žádné body, které ona by nedodržela. A on neměl svědky. A teď po víc než 10 letech ona učí, jako je vychovatelka v polepšovně, a ukončila muzikoterapie jako hudební školu a dělá muzikoterapie pro postižené děti. A nejprve byla zaměstnána v nějakým alternativním divadle, kde vydělávala v přepočtu 5 000 korun nebo 4 000 korun. Ale říkala, že no, má peníze, měla peníze, ale byla poměrně bohatá. A já říkám, a jaká vyplývá z toho pravda? Ona řekla,
No vždyť vy nevíte, když mě přijali do té banky, já jsem byla nejšťastnější žena ve světě prostě. Já jsem byla šťastná úplně bez sebe. To byl orgazmus, to bylo, no prostě, já jsem byla královna světa, když jsem nastoupila do té banky. A pravda je taková, že když je ten největší, nejšťastnější okamžik vašeho života, pamatujte si, že to vůbec že to může vůbec nebyt ten to štěstí a to štěstí se promění v nějaké neštěstí a prostě, že vzestup je také pád. To všechno řekla. A já říkám, a teď jste šťastná? No teď jsem šťastná. No po intu jsem napsal tak, já jsem jí to řekl. No prosím vás, vy to máte štěstí. Ona říká, proč? Já říkám, no protože jste byla velice šťastná dvakrát. A tak jsem to zakončil. No to jsem tak napsal. A prostě ty příběhy, které dělám v rámci toho projektu, pravda, oni často nejsou jako nějaké sofistikované, filozofické, ale já chci vždycky ukázat čtenářům a čtenářkám, že prostě i v tom našem životě existuje něco, co když si dáme dohromady, z toho vyplyne nějaká moudrost, nějaká mysl, prostě mě vždycky se mi nelíbí, když lidé grillujou, a vždycky si baví jenom o tom, o penězích. No samozřejmě můžeme, no já to taky dělám, ale no prostě kecají o někem nějaké fory jenom, nějaké famy o někem. Jak se řekne, že někoho obgadují? Pomlouvají. No a kolik vydělávají? To jsou ty hlavní témata. Občas se mi stává, že nějaká čtenářka, hlavně čtenářka, protože ženy jsou více vzdělané, více čtou a jsou prostě inteligentnější. Chlapy většinou, ne všechny, většinou jsou takový, vidím sloup, myslím sloup. Tak to je jenom takové. A se mě ptají, prosím vás, no jak vy, kde hledáte těch lidí, kde je vyhledáváte, odkud berete? Já říkám, no všude jsou. No já neumím tak se bavit o takových věcech. Všichni umíme, jenom prostě musíme se pustit do toho, mít tu odvahu. No, tak když mi dali tu křištálové zrcadlo za odvahu tázání, nebo jak se to tam jmenovalo. Pokládat otázky. Pokládat otázky, tak si myslím, že každý by to uměl a každý to umí, jenom že možná je nutná ta odvaha, ale jestli je to odvaha, no nevím. Jaký jsou vaše pravdy? Takové osobní? Mm-hmm. Já mám tři. Dvě mám takové trošku filozofické, protože ovlivňují můj život osobní, a jedna je taková technická, abych to řekl správně český. První je taková, abych, já nejsem věřící, jako v tom smyslu, tom judeo-křesťanským smyslu, to nejsem věřící, ale hinduista taky nejsem, ani buddhista. Prostě jsem jako většina Čechů, že něco existuje. Absolutní obzor, kterému říkáme Bůh a tak dál. Když se mě ptají, jaký je ten smysl života ateisty, já říkám, dobrou cestou mířit k smrti. Prostě, dobrou cestou mířit k smrti. V tom je ta morálka, jako etické chování. A taky, aby si zasloužit lásku, nemyslím takovou lásku, když je někdo v takovém úzkém vztahu, třeba to je ten manželský vztah nebo ta erotická láska, zasloužit si lásku. Já vždycky žít takovým způsobem života, aby někdo mě mohl držet za ruku, když budu umírat. Samozřejmě já nejsem chloupý i vím, že můžu prostě zemřít při nějaké autonehodě, no to může být okamžik, ale jde mi o tu filozofii toho života, že prostě mít někoho, kdo prostě bude chtít
ze své vlastní vůle mě držet za tu ruku. To je ta moje pravda. A taková ta technická, to je taková, vždycky si říkám, že nepřejedu hranici, když nemám zavazadlo. Jo. A to je trošku metaforicky řečeno. Jde o to, že jde o kompetence. Když nemám kompetence, když něco neumím, tak to nedělám. Často se stává, že mě pozvou do nějakého pořadu, aniž by řekli, o čem mám mluvit. No to se často stává v Polsku, že prostě mám komentovat, ale neřeknou co. No já musím vědět, co mám komentovat, protože já ne... Ale spoustu těch lidí, to jsou my tomu říkáme, já tomu říkám takové područní autority, to jsou takové područní zavazadlo, příruční zavazadla, jsou to příruční autority i tak jdou prostě do rozhlasu, do televize, a já ne, já prostě musím vědět a musím se připravit. To neudělám bez přípravy, nebo musím vědět, že opravdu jsem na to odborník. Ale já na nic nejsem odborník. No, od října budu studovat takové studium dějiny umění, to jsem to 2 roky. Od 13. října se to začíná. To budou, jak se řekne, podiplomové studia. Postgraduální studium v Polské akademii věd. No ale odborník nejsem, proto se vždycky ptám, jaké téma, o čem mám mluvit, a mi dají nějaké body. No to je to zavazadlo, které musím mít, abych tu hranicu překročil. To jsou ty tři pravdy. Zajímá vás, nebo jak se změnilo, pokud se změnilo nějak? To, co vás zajímalo jako novináře nebo reportéra před 30 lety a to, co vás zajímá dneska. Je tam nějaký markantní rozdíl nebo jdete pořád tou stejnou cestou? Nejdřív řeknu, v čem rozdíl není. Vždycky mě zajímala méně novinařina, víc reportáž. Ale čem se to liší? Novinařina je news, je informace. Reportáž je příběh. Vždycky já jsem chtěl popisovat ty příběhy lidské. Jenomže já neumím fikce, neumím nic vymyšlet. A proto já chci být spisovatel, ale musím mít ten materiál ze života, protože umím vymyslet si větu. Větu a půl a už pak nic. Tak to je stejné. Ale... Když jsem psal jako mladý, a já jsem debutoval, když mi bylo 16, ještě ve střední škole, a když mi bylo 19, jsem začal prostě pravidelně pracovat skoro už na plný úvazek. A už jsem reporter 34 roky. Tak nejprve mě zajímalo jenom jedno. Cokoliv napíšu, není to důležité. Vůbec je jedno, o čem píšu. Hlavně, aby to příjmení a jméno Mariusz Szczygieł bylo otištěno. Abych já to uviděl v tisku. Opravdu to mě, ale když je vám 19, tak to člověka vzrušuje, tak toho jako naplňuje. No to byl ten hlavní důvod mého psání. No samozřejmě tlačil mě talent, to je jiná věc, no, to člověk, to jsem musel psat, ale to jsem mohl psat jenom na zdích, nebo jsem mohl psat básně, nemusel jsem vydělávat, no, ale já jsem chtěl vidět hned to v tisku. Pak za několik let už jsem si všimnul, že ten důvod psání je trošku jiný, že já chci, aby všichni v mé Złotoryi, v mém městečku 15 000 lidí, řekli, Szczygieł to není chloupý kluk. To bylo důležité. A pak to prominulo a psal jsem tu knížku Gotland. Dlouho jsem nechtěl být chloupý kluk, protože knížku Gotland jsem dopsal před 13 lety. Tak
s mým psychoterapeutem jsme se shodli, že kniha Gotland není o Češích, ona je o Češích, ale je o mně. Je o mně. Že všechny ty příběhy jsem si zvolil, protože jsem chtěl nějak ventilovat své problémy. A že... No a pak je to jedno, o čem píšu, aby to bylo o mně, ne? Aby bylo to... To ego. Prostě jsem si, dospěl jsem k závěru, že každý reporter si vybírá témata, které mu něco dají, jako vnitřně. A že no, proto jsem tam zvolil toho Baťu a Kubišovol a Jaroslavu Moserovou, nebo chlapečka, kterému bylo 18 let z Humpolce, který se jako napodoboval Palacha a se upalil v roce 2003 u Národního muzea. Že to je o nich a je to o mně, že já ventiluju své nějaké problémy. A teď už jsem ta psychoterapie končila a prostě zajímá mě, jak se lidé, a o tom píšu, a o tom je ten projekt Pravda, už částečně, a o tom je ta kniha Není, kterou jsem psal skoro 9 let, no mezi jinými projekty samozřejmě. Zajímá mě, jak si lidé poradí se svými existenční, jak se to odmění, s lenkami existenciálnymi. No, Polacy. Jak si vyrovnat se svými existenciálními strachy? Se svou existenční úzkostí? Se svou existenciální úzkostí, jak se vyrovnat. A mě zajímá, jak to dělají jiní. Jak to dělají jiní a si myslím, že prostě jsem takový trošku takové medium to zlé slovo, ale špatné slovo. Jakože já jsem ten... Zprostředkovatel. Medium, který prostě něco chce vzít od někoho a dát někomu jinému. Že prostě chci, aby, když najdu někoho, kdo mě osloví svým životním příběhem nebo svým způsobem toho umírnění toho existenčního strachu, tak rád to popíšu, aby jiní taky mohli to přečíst a něco z toho odnesli. Tak prostě, no tak to v tom okamžiku to mě zajímá a to je ten můj hlavní úkol. A asi myslím, že to bude trošku delší dobu trvat, protože to ten život znění. Já si myslím, že není. V polštině ta kniha má název nemá. Nemá jako ten protiklad má. Ale Pater Szczędlik mi předevčírem řekl, Fara Szczędlik, že v češtině je ten název hlubší, takový víc filozofický. Není, to je tam v tom nějaká propast ještě. A že to není, to je takový normální, obyčejný stav pro život. Hlavně není. A když je, to je něco výjimečného, to je nějaký stav extra, to je prostě něco, co se nám přichodí a rychle mizí. No tak to je zajímavé a opravdu si myslím, že život v tom spočívá. A proto mě to není tak zajímá. A ještě o tom něco napíšu, ačkoliv už nasledující kniha musí předstírat, že je na jiné téma, tak se nebude jmenovat Není tečka dvě. Vy jste, když jste napsal Gotland, mimochodem nevadí vám, že vlastně, když vás někdo představuje, tak zmiňuje především tady tuto jednu knihu. To je autor Gotlandu. Většinou lidi, když napíšou něco, co je moc, co se proslaví, tak vlastně už všechny ostatní věci jsou ve stínu právě ty. Ne, to mě věci. Prostě to je ta kniha, která mi dovolí žít, jakože já pořád, to už je 13 let a já pořád vydělávám, prostě ona mě pořád živí. No tak proč bych měl ji ublížit, ne?
A to pořád vychází někde, to do čínštiny se překládá. Ačkoliv v Číně to bude velice malý naklad, jenom pro bohemisty. A to bude asi tak 4-5 milionů kusů, jenom pro bohemisty. Takže ne, to jsem rád. Já jsem se dočetl, že za tu knihu vám poděkoval Milan Kundera. Ano. Ale už jsem se nikde nedočetl, co v tom textu nebo v tom poděkování bylo. Tak jsem se chtěl zeptat. No já to nikdy nepíšu, radši tu vám můžu říct, ale to neřeknu sám, protože to, no to bych se nějak tak řeknete, cituju. Shodil. Prostě Milan Kundera řekl. Ne, on to napsal. Napsal. On prostě napsal jednu větu. Mariuši, děkuji ti za krásný Gotland. Milan Kundera. A já byl jsem bez sebe, když jsem to přečetl. Pracoval jsem jako redaktor v novinách a já jsem se nemohl uklidnit. A ty noviny, to víte, to se pracuje celý den a to nemůžu si udělat hodinnou přestávku, když jsem redaktor a pořád něco, nějaké nové texty plynou a já musím pracovat. Já jsem se nemohl uklidnit přes hodinu a půl. Prostě byl jsem bez sebe, že no, Kundera nekomunikuje s nikým. Krásný nebo hezký, nepamatuju si. Za jeho krásný nebo hezkýho, to už nepamatuju. Mám to doma. A bylo to s takovým... on tam napsal adresu. Já jsem myslel, Ježíš, já mám tu skrytou adresu Milana Kundery. A pak jsem to zadal do Google a se vysvětlilo, že on tam napsal adresu nakladatelství Gallimard, kde vydávané napsal svou. No ale bylo to od Kundery. A no, nemohl jsem se soustředit a uklidnit. No, byla to podsta. No. Když mi psal něco, je takový populární spisovatel britský, Julian Barnes, a Barnes taky něco napsal hezkýho, a i v Guardianě, tak no to bylo hezký, no, že ten Barnes je prostě, dává rozhovory, je takový dostupný. A ten Kundera vůbec není na dosah, no to mě, no mám to a musím vám říct, to se přiznám, že já vždycky spím oblečený, no to souvisí s tím Kunderou, vždycky spím oblečený, nikdy nespím jako nahatý. Víte, proč lidé tak spí někteří? Pani? Vy? A proč? Jestli můžu se zeptat. Svoboda! To mě nenapadlo. Opravdu. Já spím oblečený, abych byl připraven, když bude co? Hořet? Požár, když bude hořet. No to jak? Já jsem, prosím vás, předseda toho spolku majitelů bytu. My máme ten společný dům. No, tak já budu utíkat co? Bez kalhot? Tak nemůžu. Ale vím, že když bude hořet, tak už jsem připravený, že mám to oblečení, ale mám takové místo, že jsou takové několik knížek a ještě něco, že když bude hořet, tak když nebudu moc už nic vzít, tak jenom ty nejcennější věci. A tam je ten Kundera. Nevím proč. Stačilo by, že mi to napsal, ale no, člověk je takový chlap. Já jsem si všiml, že... Možná pořád ten narcismus. Já jsem si všiml, že na začátku Gotlandu děkujete několika lidem a mimo jiný tam děkujete Václavu Burianovi. Jo, za Olomouce. A chtěl jsem zeptat, za co? Vašek byl velice kamarádský, velice přátelský a on byl první, který mi řekl, že já můžu psát o Češích a nemám se bát. Ale šlo o to, že já jsem mu říkal, já nic nevím, mě to zajímá tak amatérským způsobem. On říká, a to je dobrý, protože budeš vidět úplně jiné věci než my Češi. A Poláci samozřejmě píší o Češích, ale ty to uděláš i úplně jiným způsobem. A mě tak
no tak mě podporoval, a když jsem neměl nějakého komentátora, bo ty první moje texty pro Gazetu Wyborczą z České republiky, tak to nebyly ty texty, které byly v Gotlandu. No samozřejmě ten Život je chlap, ta kapitola o Martě Kubiszowej, to bylo, jenomže trošku menší. To bylo v novinách. Ale spousta tych tekstów to nie były kniżni teksty, jenom takowe novinarskie. A jak gdyż, w przypadek, gdyż mi chybiel niejaki hlas, nebo niejaki hrdina, niejaki komentator, a chciel sem se na nieco zeptat, tak mógł sem wolat Burjanowi, a on mi wżdycki, o, jako był ten, ta moje przyruczni autorita, ale on wżdycki miał co żyć, cokoliv to było. Obliba, zaliba ke Karlu Gotowi. Waszek Burjan miał swą teorię. Milan Kundera a Czesi. Waszek Burjan umiał wszystko to żyć. No, wszelijaka temata, a on był velice, velice, velice napomocny. Gdyż ty zmienił, że wam Waszek psal swój názor, proč mají Češi w oblibie Gota. A potom jste o Gotovi psal a setkal jste se s ním. Pokud si pamatuju, tak jste byl u něho na návštěvě. S Gotem? Byl jste u Gota na návštěvě, Po knize? To už ne. Předtím. Ano. Potom on by nechtěl. Potom to už to asi nešlo, protože asi mu se nelíbila ta knižka. On v té knize nesměl chybět. Když to je vyprávění o 20. století na českých zemích, a v českých zemích. A no tam ten Gott musí být. A já jsem ho znal samozřejmě, byl jsem u něj na návštěvě, on byl v Polsku, byli jsme na večeři, několikrát jsme se viděli. Jenomže já vždycky, když s někým se znám soukromě a chci použít to, co mi řekl, já mu to řeknu, nebo zeptám se, prosím tě, v taxiku si včera říkal zajímavou teorie nebo zajímavou historku o tvé tchyni, můžu to napsat? Jestli to můžu napsat pod tvým jménem nebo anonymní. Nebo jestli můžu to napsat, ale já vždycky se zeptám, já vždycky autorizuju své texty, když někdo se vypovídá. Ale s tím Gotem nic jsem nepoužil, co mi řekl soukromě. Nic, nikdy. Všechny ty rozhovory, všechno to, co jsem použil v knize Gotland, je jenom z českého tisku a jsem věděl, že byly autorizovány. Protože jsem to považoval za, no, že to je prostě eticky, jako že on nemůže říct, že já jsem ho nějak podvedl. A on tam no musel tam být. A když jsem navštívil to muzeum Gotland, které už neexistuje, no tak jsem věděl, že to prostě je nějaká metafora. A když jsem uviděl, jak ty davy lidí, prostě tam ten průvodce, ukazuje a vypráví v třech jazycích, že tohle je mistrová koupelna. A tohle je ten zachodové sedatko. A každý si může tam sednout a dámy si tam sedávali. Jako ne, že by tam něco dělali. Jenom seděli. Jenom tak, aby taky seděla. A v ty zasuvce... Aby se dotkli. Jenom se dotkli. A v ty zasuvce máme příbory, které mistr používal, když připravoval nějaké dobroty třeba z ryby. No a všichni jsme nahlíželi do druhé zasuvky. A prostě jsem věděl, že to musí být v té knize a no, já nemůžu to opominout. No tak byl. A pak už on mi nevolal, já jsem mu nevolal a tak to ta známost vypřela. No známost, taková trošku novinářská, protože já jsem u něj byl nejako, že prostě jsem předstíral, že se přátelíme, to ne. Já jsem s Karlem Gotem dělal rozhovor pro takový největší časopis barevný polský, Viva, a vůbec můj zájem o Českou republiku a českou kulturu se vzal z toho, že jsem udělal pro tenhle časopis rozhovor s Vondračkovou.
A já jsem říkal v redakci, no já nemluvím česky. A oni říkali, no ona mluví polsky, tak prostě udělej v polštině ten rozhovor. No, přijel jsem do Prahy poprvé v roce 2000, to už bude skoro 20 let. A Vondráčková trošku, ty otázky měl jsem složitější a ona přeskočila do češtiny automaticky a nevěděla o tom. A já jsem to natočil a musel jsem to překládat. A když jsem to překládal a když ta čeština mě ochromila, to já jsem cítil, jako bych slyšel hudbu. Já jsem měl z toho metafyzický orgasmus. Já když si opakuju takovou větu, kterou mi řekla nějaká paní, která no, tam v té taxikářské, když voláte, zakazujete taxík, tak si objednáváte taxík, mm-hmm. tak já používám v Česku jméno příjmení Stehlík. Stehlík je Štygiel, ale Štygiel je těžký, tak používám Stehlík. A když já jsem říkal, počkejte, pane Stehlíku, přistavíme pro vás vůz. No to je nadhera, to je prostě, já to cítím, já to opravdu cítím, jako no celé moje tělo to cítí. A co jsem to říkal? No, o tom Stehlíkovi. No, a od toho se a začalo. Od Vondráčkové. Vondráčková a pak si říkám, Ježíš, já tady musím přijet opět za 2 týdny a budu se učit česky. A Helena mi říkala o Martě Kubišové. Tehdy jí měla ráda. A říkala mi o Kubišové, o které já nic jsem v životě neslyšel, nikdy. A jsem volal do rozhlasu a já jsem tehdy moderoval taky nějaký hudební pořad v polském rozhlasu. A jsem volal kamarádce a říkám, můžeš tam zjistit na počítači nebo někde, jestli vůbec polský rozhlas v dějinách vysílal nějakou píseň Marty Kubišové. Ona zjistila a říkala ne. A kdo je to, Mariuši? Já říkám, no, je to někdo a má lepší hlas než Vondráčková, prostě takový hlubší. Já mám rád ty hlubší hlasy, jako ty city. Jazzové, tak, mm-hmm. no takové tlusty hlasy, city. Říkám si, Ježíš, já bych měl napsat ten příběh, který mi vypravila ta Vondráčková o Kubišové, tak, no ale Helena řekla, že Marta nemluví dost dobře anglicky. Já říkám, no to je štěstí, já nemluvím vůbec. A jsem si říkal, proč bych se nenaučil česky? A za rok jsme se setkali s paní Martou a už jsem udělal ten rozhovor a jsem napsal tu reportáž pro gazetu a pak to pokračovalo do toho Gotlandu a trošku jsem to ještě zvětšil. Mm-hmm. A tak to začalo. Když jste teď mluvil o té češtině, často z těch rozhovorů, co jsem četl, se vás každý ptá na srovnání Poláků a Čechů. Já se ptám jenom na jednu věc. Kterou vlastnost, kterou mají Češi, byste přál Polákům? A kterou polskou vlastnost byste přál Čechům? Od Čechů asi to umilování, to milování klidu. Že prostě klid a klídek. My jsme nervózní, my Poláci jsme nervózní. Ukaž Polakom propast a hned v ní skočí. To jsme my. A vy jste takový víc klidnější a prostě víc sebe, máte víc sebereflexe. Tak si myslím, možná je to jenom mé takové pšání. No, prostě já si myslím, že český způsob života je rovnováha. Je rovnováha, že pro Čechy ten týden, ten pracovní týden od pondělka do pátku, to je jenom taková hodba života. To je jenom hodba, to není obyvak. Obyvak to je sobota a neděle. To je ten opravdový život. Na chatě, na chalupě, když lyžujeme, když jsme v přírodě, když na chatě třeba si díváme na své díravé ponožky, manželka dělá ten oběd a já si tam řezám něco třeba v garáži. Jako ze stromu, jako nějakou sochu, nebo si krmím holuby. No to je ten opravdový život, to je ta podstata života, to je ten život. Život je o tom.
A pak od pondělka v továrnách, v úřadech začíná ten prozatímní život. Ne? A pak pátek. No a to vám zavidíme, protože to, je, to dává to, tu rovnováhu. My to nemáme. Ten víkend v Polsku, spousta lidí, už se toho učíme. My hodně navštěvujeme Českou republiku a vidíme, že vy žijete, ale opravdu vidíme, že vy žijete jinak, tak už znám asi z mých kamarádů, a kamarádů mám stovky, asi už dva, nezvednou mobil v neděli, ten pracovní mobil. Asi už se něčeho naučili. Ale prostě, no a co? Co od Poláku? Já jsem asi takový kryptočech. Čehofil se u nás říká. Když jsem řekl čehofil, moja kamarádka řekla babičce, víš, že Mariusz Szczygieł je babičko, Mariusz Szczygieł je čehofil. Babička říká, no tak, Ilonko, já jsem to nějak tušila, víš, že mě to jednou napadlo, protože oni tak vždycky jsou takový decentní, takový milí, takové sympatiaky, nejvíc je jí v Belgii a prostě jsou takový roztomilí a pak se najednou zjistí, že čehofil. Co nám, o čem to myslela? A je takový vtip u nás v Polsku, že na veřejné chodbě, paní sousedka potkává sousedku a říká, paní Nováková, víte, můj manžel už 30 let je pedofil. Otevírají se dveře a ten manžel říká, Haničko, 30 let ty opakuju, filatelista. No to tak to bývá. Říkal mi Petr Vavrouška, to byl, je bývalý zpravodaj českého rozhlasu ve Varšavě, a Petr, když bydlel u nás ve Varšavě 5 let, tak říkal, že on, ta polská vlastnost, ale já bych nechtěl, aby Češi se tak chovali. To je taková vlastnost, které můžeme říkat hysterismus, hysteričnost, hysterie. A hysteričnost taky se řekne? Ne. Hysterie. A nebuďte hysterický a to dokončím. Hysterie. Já říkám, Petře, jaká hysterie? No taková typická polská hysterie, že vy pořád nevíte, Poláci, už jsme tak velcí jako Anglie, Francie a Německo, nebo ne? Ne, zatím ne, tak musíme dopředu. Tak to je ta vaše hysterie a my víme, my Češi, že jsme malá země a prostě ta hysterie není naše vlastnost. Tak tu hysterie vám nepřeju. Já teďka jsem se schválně díval na hodinky, abych věděl, jak na tom jsme. Samozřejmě. A myslím, že je nejvyšší čas, abych já se přestal ptát a abychom dali prostor pro diváky. Takže já poprosím, abychom rozsvítili sále, ať na sebe vidíme. Tak. Když někdo nemá otázku, ale asi bude, ale můžete si to rozmyslet. Já můžu ještě říct, jaké já mám dojmy z českého publika a z publika ve světě. Mm-hmm. Bo když ty knížky moje vyšly už v 19 jazycích, tak já navštěvuju ty země a to je zajímavé, jsou ty rozdíly. V Itálii, já správně říkám, a pak mě vždycky nějaký čert podšeptuje, možná to není správná verze. V Itálii publikum si myslí, že má otázky. Zvedne ruku
a začíná vyprávět. Když já tam mluvím něco o Češích, tak třeba paní i nějaká Italka v Římě nebo v Napoli řekne, no kdysi, pane spisovateli Štigeli, kdysi jsem bydlela moje sousedka to byla překladatelka z češtiny a ona přeložila do italštiny něco i vypráví o té překladatelce. A to je její otázka. V Německu jsou opravdu seriózní krátké otázky. Proč píšete jenom třeba smutné příběhy? Jestli děti měly by číst reportáž? To jsou takové věcné otázky, německé věcné otázky. A v České republice skoro nikdo se na nic neptá. Asi jsou nesmělí, asi ten alibismus, asi konformismus, nevím. Ale pak najednou u podepisování knih na autogramiadě ta fronta prostě je nekonečná a každý ji zastavuje. Já jsem chtěl říct, pane Štigeli, že vy jste v své knize Gotland, to vy jste nepopsal to, co je nejdůležitější. Proč jsem nepopsal, co je nejdůležitější? Jak to myslíte? No prosím vás, vy jste popsal jenom toho Gota, tu Kubišovou, tu kurvu, jak se tam jmenovala, už nepamatuju, co s Goebbelsem, ta Goebbelsova milenka, toho vykořistivatele Baťu. Tak to jsou Češi, podle vás? Oni nemají nic společného s Čechama. Prostě vás nezajímá to, co je hlavní. No tak a řekněte mi to, co je hlavní. A pak už ta fronta se jako denervuje. Narusta. Jak se řekne denervuje? Rozčiluje se ta fronta. No a on mi říká tak, no to byste měl popsat to třeba, jaké písně se zpívá a se zpívalo přes století v hospodkách Poděl Vltavy. Opravdu, to mě potkalo, opravdu. A ten pan nemohl mít otázku, pane Štigeli, jak si myslíte, popsal jste to, co je nejdůležitější? Pan Štigel říká, ano, nejdůležitější. No, můj názor je jiný, protože měl byste popsat ty hospodky a co se tam zpívalo. No, ne, on musí to udělat jako, vy jste individualisti všichni, opravdu, co Čech to nemuzikant a individualista, prostě každý musí osobně. O, to je ten rozdíl. Tak teď se uvidí. O, prosím. České a polské vlastenectví, rozdíl mezi českým a polským vlastenectvím. A to je jednoduchá odpověď. Aha, polské vlastenectví, já taky. Prostě to polské vlastenectví se projevují většinou v tom, že my bojujeme, protestujeme a když chceme oslovit nějaký svátek národní, třeba vznik nezávislého Polska v roce 1918, tak končí to vždycky tím, že je oheň na ulicích ve Varšavě, jsou ty petardy a nejenom petardy, ale opravdu i takové mini bomby. Opravdu. A hodně lidí je v nemocnicích a hodně lidí je poškozených. A nám se zdá, mně ne, ale já říkám o tom mainstreamu, nám se zdá, že to je ten správný druh patriotismu, vlastenectví. Češi, já vždycky to říkám Polakům, pokud to není pravda, neříkejte to nikomu, já musím to v Polsku uplatňovat. Češi, každý Čech pěstuje si své okolí, svou zahradku, svůj balkon, má květy v květinačích na balkoně a hlavně, aby ta moje zahradka byla krásná. A proč ona má být, ta zahradka krásná? A protože když moje zahradka je krásná, tak krásné jsou všechny zahradky ve městě. Vůbec mi neodpovídáte na tu otázku.
No to je ten rozdíl, já k tomu spěju. A to je to vlastenectví. Moje země má být hezká. To je vaše vlastenectví. A teď jiný projev vlastenectví českého. My máme spoustu pomníků a spoustu mluvíme o dějinách. U vás nikdo mě těmi dějinama tak tolik neoslovuje. A nevidím, aby tam... U nás třeba mládež, kterým je 15, 13, na zdích ve Varšavě pořád kreslí tu kotvu, která byla symbol varšavského povstání. Oni to kreslí a pro ně to je velice emocionální a důležitý. Pořád. U vás pronajímám třeba byt na týden a pan mi říká, ten pan domácí mi říká, prosím vás, tady je domofon a tady je jednoduché číslo, abyste zapamatoval. Hvězdička 1968. Já říkám, o, a on říká, všimnul jste si? V našem paneláku nezapomínáme na dějiny. Já říkám, a já jsem nepochopil, já jsem řekl, o, že to, já jsem rok 66, tak jsem si... A jemu šlo o to, že to je hvězda ruská, sovětská hvězda, a 1968. A v našem paneláku, jsem popsal v knižce, jsem mluvil s tím panem, nezapomíná se na dějiny. Jsem v nějaké hospodě a se dívám na ty, co jsou ty ubrousky, to, co tady se dává talíř. Co to je ten ubrousek? No, občas tam jsou nějaké květy nebo nějaký herb města. Já si říkám, co je tohle? Životopis Havlův životopis? Životopis Václava Havla? A ptám se toho číšníka, on mluví, ano, to je náš národní hrdina, ačkoliv ne všichni ho za hrdinu považují. To mi řekl číšník. A to je to vlastenectví pro mě. Já to tak vidím. Já jsem nepochopil otázku. Ale mám trošku pravdu o Češích, nebo ne? Ne. Já myslím, že jo. Zahrádka prostě. A jak jste to myslela, že pokud byste mohla opakovat? Jak vnímáte, Ježišmarja, ne, pro Boha, já už to nebudu opakovat. Vnímám vlastenectví? No takhle. No to je ten rozdíl. Že naše vlastenectví to je kurva Wielka Polska. A vaše vlastenectví to je miluju Čechy a rád o Češích řeknu nějaký vtip a aby to byl vtip, který špatně něco špatného mluví o Češích. Já vám dám jiný příklad. Vlastenectví. Ne, ale já to musím říct. Tak už vás nepustím. Prosím vás, to je ten rozdíl. Třeba co znamená pro mě české vlastenectví? To jde o jazyk. Jde o jazyk. Vlastenectví vaše je v tom, že v Polsku používáme hodně anglických slov. My říkáme talk show, a vy, říkám to Čechům, nedokážete správně vyslovit talk show. Vy říkáte co? Talk show nebo talk show. Neřekněte weekend. Správně je weekend. Vy říkáte weekend. Vy neříkněte CD. Říkáte CDčko. Vy neřekněte DVD. Co je správně, a to je jediné správné vyslovení. A co říkáte? DVDčko. Nějaký takový chlap, takový trošku ještě víc chlapský než vy, říká v tramvaji, Marečku, počkej na mě, okamžik a budu v KFCčku. No prosím vás, no takový chlap by měl říkat v KFCčku? Tak co to je? On by mě řekl správně v KFC. Co to všechno je? To je vlastenectví. To je vlastenectví. To je to, že každý Čech se nepřizpůsobí k velkému světu.
Čech vždycky všechno přizpůsobí k své kotlině a k sobě a k svému jazyku a k své kultuře. To je vlastenectví. A my vždycky budeme říkat DVD, talk show, a jak já řeknu weekend, to mi řeknou, no prosím tě, musíš říkat takový weekend. Weekend. A v tom případě Polak se sám sebe považuje za takového, světáka. O, světáka. Já v tom vidím ten rozdíl. To je vlastenectví, to je vaše vlastenectví, ten jazyk. My říkáme v Polsku, Polaci bojovali, a co dělali v té době Češi? Psali slovníky a pěstovali svůj jazyk a svou literaturu. Proto náš pořad, říkáte, že ne. Proto Mickiewicz řekl s takou lehkou pogardą, trošku opovrženě řekl Mickiewicz, Češi je to národ filologů. Prostě, že zajímá je jenom ten jazyk a nic víc. A pro mě to je přínosné a já to miluju. No, samozřejmě, možná já tu Českou republiku vnímám nějak chybně, nějak vadně a nějak ji mytologizuju samozřejmě. Já mám spoustu teorií, které jsem sám si vymyslel o Češích. No třeba někdo mi řekne v Polsku, no prosím vás, proč ty Češi tak nás nemají rádi, proč nás tak nenavidí? Já říkám, no co to říkáte? On říká, no jak, no neexistuje Čech, který by měl rád Polaky. A já říkám, každý potká takového Čecha, jakého si zaslouží. Tak prosím, další dotaz. Já bych se zeptal, co jste říkal na, pokud jste teda viděl, ostravskou inscenaci Gotland Jana Mikuláška. Ostravská inscenace Gotlandu od Mikuláška, skvělá. My říkáme v Polsku revelacja. Viděl jsem tuhle inscenace třikrát, jednou ve Warszawie, dvakrát w Ostrawie. Opravdu byla skvělá, ačkoliv ta moje kniha byla jenom taková, jako taký základ, a pak oni si udělali své napady i byla skvělá. No, nemůžu víc nic říct, ale byla taková, to byla drsná a měla nějaké prvky absurdity. I no, velice se mi líbila, velice. Další dotaz, prosím. Prozradíte nám, jak se dostáváte k informacím, o kterých ani Češi nic netuší a seznamují se s nimi až ve vašich knihách? Já vždycky jsem měl dojem, že přivážím dříví do lesa, že to prostě... ale možná je to takhle, že když já někomu zavolám, a řeknu, že jsem z Polska a nikdy neříkám, že jsem novinář, protože já vím, jaké je postavení ty profesí v české společnosti, jako u nás, že prostě novinář to novinář blesku a nic víc. A pak nemůžu snést, že ty seriózní noviny jako Lidovky a Mladá fronta patří k tomu Babišovi a že vůbec ty lidé tam chtějí pracovat, asi mají ty hypotéky na splacení. A prostě já říkám, že jsem spisovatel z Polska. A to už je ten základ, že chtějí se mnou mluvit. Často se stává, že chtějí zjistit, jestli mám smysl pro humor, protože si myslí, že Polaci to jsou takoví katolíci a prostě se jenom modlí. A rádi mi vyprávějí všechno. A já si myslím, že je to taky způsobeno tím, že já mám víc času. Že český novinář prostě musí pořád má tu honitvu, jako prostě pořád musí něco odevzdat, nějaký materiál a tak dál, nový news. A já jsem přijedu a mám čas.
a můžu patrat po archivech a prostě říkat, když dneska to si nepamatujete, milá paní, tak já přijedu zítra nebo budu v Praze příští měsíc, tak si setkáme, tak můžete se zeptat sestru a můžete se sestrou najít něco v dokumentách a tak dále. A to myslím, že je tím způsobem. No? Ale mám takový trik taky, že když se na něco, vrátím se, můžeme končit tím, že se vrátím do ty, jak se ptám o to otazování, že někdo má nějaké tajemství nebo nějaké těžké téma, tak třeba v knize Udělej si ráj, tam ta poslední kapitola je o tom, že ta třetina uren v České republice, ona zůstává navždycky v pohřebních ústavech nebo v krematoriích. A já jsem chtěl poznat někoho osobně, kdo tu maminku nevyzvednul, nebo tatínka z toho krematoria nikdy, nebo udělal to třeba po několika letech. A kamarádi mi našli pana, který tu maminku asi vzal po 5 letech. Teprve. Ale zatím ji nepoužbili ještě. Prostě nevím, jestli měl peníze, nebo prostě se mu nechtělo do toho. A já jsem mu měl zavolat. Jsem z Polska, novinář. A chce se zeptat člověka, kterého vůbec nezná, na tak intimní věc, jako že on držel tu maminku v urně 5 let v krematorium. A se podařilo. A jsem řekl tak. Já vždycky říkám, že jsem spisovatel z Polska a že zajímají mě všelijaké české fenomény. To slovo fenomen, to je takové slovo klíčový, jako klíč. Já říkám, jako, že fenomen, aha, to my jsme fenomen. My si tu angličtinu do ty češtiny, to je ten fenomen, to žádný národ není takový fenomen. Tak to slovo fenomen bylo správně. A on říká, a já jsem nějaký fenomen? Já říkám, a to víte, že jo? A vy ještě máte odvahu. Já si myslím, že vy prostě se nebojíte a máte tu odvahu, jste odvážné. On říká, já? Odvaha v dnešní době to... Válka už není, on mluví. No tak jaká odvaha? Neviděl, netušli, o co jde. Já říkám, no proto vám volám. Protože z polského hlediska, když někdo nevyzvedně urnu s maminkou 5 let, to je prostě no, takový odvážný čin. On říká, vám jenom jde o to? O tu maminku? Já jsem ji chtěl... Prostě to byla pokuta, on říká. Já jsem ji chtěl trošku způsobit utrpění. Já říkám, to jako, že jste se mstil za něco? Ano, on říká. Pokud chcete, vám to všechno vypravím. No a jsme se setkali a mi to řekl, a je to v té knize, že prostě on jenom v té rovině to, jako ten smysl viděl v té rovině, že on byl jedináček, ta maminka byla asi posedla jeho přítomností a on se jí nemohl zbavit a zajímavě o tom vyprávěl. A dokonce i řekl takovou větu, o, to byla taky pravda, říká, víte, pane Štigeli, co je nejhorší v životě, co se přihodí člověku? Já říkám, co? Maminka. A prostě to byl opravdu drsný příběh takového jedináčka, který se ty maminky nemohl zbavit a ona asi neuměla se odpupnit od něj. Odpoutat. Jak? Odpoutat. Odpoutat, ale jde mi o to, když je ten pupek a se rodí člověk, tak se to odpupní? Ano, odstřihne se pupeční šňůra. Tak ta matka odtrhla tu pupeční šňůru. No, tak o tom to bylo a úplně o něčem jiném. Tak slovo fenomen, prostě já nevím, Češi jsou trošku sebestřední, vždycky se mě ptají, co si myslím o Češích a jací jsme a prostě já už nemůžu ty otázky z těch českých novin. Můžete, pane Štigeli, se chystá prázdninové číslo, můžete nám napsat, jací my Češi jsme, já to odmítám už několik let odmítám a prostě vždycky mají rady to čtení o sobě. Tak ty moje knihy o Češích se prodávají tady zde se prodávají lépe než
jiné knihy, ostatní knihy. Proto to není, je částečně o Češích a částečně se vám snažím vnutit trošku jiné národnosti. A prostě mají rady, když se ptám. Mají rady, když mě něco zajímá. Tak asi to je tím, že taky jste trošku národ s narcistickou povahou. Tak a to byla poslední odpověď. Já vám moc děkuju, Maruši, moc děkuju za skvělý večer. Taky vám děkuju. A vám děkuju, že jste přišli a někdy zase brzo nashledanou. Mariusz Cigiel.